Tvarohový koláč na velkém plechu znáte určitě všichni. Já vám dnes ukážu, jak si udělat takovouhle dobrotu v podobě tartaletek. Trouba se mi předehřívá a já si teď připravím těsto. Začnu nejprve tak, že si smíchám cukr moučku se žloutky. Tak, mám smícháno, přidám změklé máslo. Tady je opravdu důležité, aby to máslo bylo krásně měkké, ne tekuté, ale měkké, protože pokud by bylo příliš tvrdé, tak se důkladně nesmíchá s tou moukou a v mouce potom budete mít vlastně kousíčky másla. Smíchám dohromady a během míchání budu přidávat citronovou kůru, trošku vody a nakonec mouku. Takže takhle se těsto trošičku ještě lepí na stěrku, že je potřeba přidat trochu mouky. Mouku vždycky přidávejte postupně. Stačí jenom takhle trošičku těsto zpracovat rukou. Vidíte sami, že stačilo opravdu maličko mouky a těsto je hnedka krásně vláčné a bude se dát hezky vyválet. Vyválím ho pomocí válečku zhruba na 3-4 mm tenkou placku. Krásně tam vidíte tu citronovou kůru, která tomu dodá nádherně vonavou citronovou chuť. Maličko ještě posypu moukou, aby se mi nelepil váleček. Já tady mám jednu formičku na tartaletku, kterou vlastně použiju jako vykrajovátko. Takže teď vykrájím kolečka. Tak uvidím, jestli se mi podaří jich vykrojit 6. Tak a teď ty jednotlivé vykrojené kolečka dám tady do formiček, které jsem si vymazala máslem, vysypala moukou. Těsto nemusí být až úplně nahoru. Takhle poskládám hezky dovnitř. Takže já zatím upeču tartaletek 6. Když dám tartaletky do trouby, tak ještě propíchám. Tartaletky mám připravené, dám je do trouby péct, nebo respektive předpéct asi na 10 minut. Než se mi dopeče těsto, připravím si náplň. Takže já si nejdřív smíchám bílky, celé vajíčko, cukr a pudinkový prášek. Takhle hezky metličkou všechno smíchám dohromady. Tak ten pudinkový prášek tam je proto, aby ta tvarohová náplň během toho pečení hezky stuhla. Samozřejmě, pokud byste chtěli mít tu náplň hodně nadýchanou, tak můžete ty bílky našlehat. Tak, mám smícháno a teď přijdou na řadu broskve. Já mám tady broskve kompotované, ale samozřejmě můžete použít i broskve čerstvé. Takže já si takhle postupně pár broskví vyndám. Tak já si teď broskve nakrájím na kostičky. Pokud budete používat broskve čerstvé, tam stačí jenom vyndat pecku. Důkladně je umýjte, slupku nechejte. Nakrájím na takové středně velké kostičky. Broskve mám pokrájené, teď je přidám do tvarohu. Broskve promíchám s tvarohem a náplň je hotová. Tak ještě když vyndám tartaletky z trouby, připravím si drobenku. Na to budu potřebovat změklé máslo, trochu cukru a trochu mouky. Já dělám drobenku z polohrubé mouky, někdo dělá z hrubé. Spíš je to o tom, jaké máte chuti, já teda mám radši mouku polohrubou. Takže smíchám ve větší míse mouku, cukr a máslo. Pomocí rukou nejdřív takhle schovám máslo, aby se mě příliš nelepilo na ruce. Takže ta drobenka se dělá takovým způsobem, že v podstatě házíte tu mouku na to máslo a postupně tu mouku do toho másla jakoby zapracováváte a uděláte takové žmolky. Někdo taky říká žmolenka. Já mám radši drobenku takovou víc máslovou. Drobenka je hotová, náplň taky a já vyndám tartaletky z trouby. Takže těsto na tartaletky mám předpečené. Vidíte sami, že zůstalo hezky přilepené na formici, že se příliš nezvedlo. A dám
na tartaletky náplň. Takže zhruba asi 2 lžíce do každé tartaletky. Teď přijde na řadu drobenka. Takže takhle hezky, pěkně, nemusí tam být příliš moc. Je na chuť. Tak vrátím tartaletky do trouby a budu péct zhruba tak asi 25 minut. Upečené tartaletky nechte vychladnout. Tak, já jsem si dala jednu tartaletku tady na talíř. Teď už stačí dozdobit třeba kouskem máty nebo čerstvým ovocem a můžete servírovat.